Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Smíku. Posledně jsme se mrkli na podnikání a myslím si, že dneska bychom se zase mohli věnovat trochu víc zvířátkům. Tentokrát se podíváme zase ke Caroline a tam si vytvoříme novýho mazlíčka. Tentokrát zkusíme, jestli se nám povede nějaký fakt ošklivý malý pejsek. A když náhodou ne, tak aspoň malý nový pejsek. Doufám, že si u tohle dílu budete skvěle bavit. Připomínám, dejte mi odběr a zaškrtněte si upozorňování, ať nepřijdete o žádný nový díl. A teď už jdeme na to. Tak opouštíme naší rodinku teda. Snad se o sebe dokážou chvíli postarat. Doma máme Lukase, Lily a Lucy, respektive někteří jsou na cestě domů, tak teď jsou všichni doma. My je tady necháváme. Jsou k smrti unavený, ale já věřím tomu, že to zvládnu. A Caroline se svojí kočičkou už na nás čekají. Ahoj Caroline, ahoj Olíku. Jo, tady je to dobrý, ty jo. Proč mňoukáš, kočko, ušata? Co se děje, jo? Teď jsem to tam zahlídla, co se děje. Jdeme zjistit, jestli se něco děje. Třeba jsem mu zapomněla něco koupit. Má hlad? Čupak, jo. Co? Mazlíček Oliver má hlad, nezapomeňte jí naplnit misku. Mně se zdá miska plná. Ha! Je to pravda. Rozkázat jíst mazlíčkovi, Oliver. Hele, na hlad ti můžu doporučit se najíst, Brouku. Kočičko, pojď se najíst. No jo, on nevěděl, kde má misku. Viděli jste, jak zavrtěl tou prdelkou? Tak to je sladě už. No tak to je super. Já si myslím, že vy se spolu budete mít dobře. Vy se tady zdravíte přes stěnu? Holky, vy se spolu fakt bavíte přes tu zeď? Já jenom, víte, jak to blbě vypadá? To je tak, když je někdo fakt hodně osamělej, už potřebovala zvířátko. Myslím si, že ti teda pořídíme ještě jedno, Caroline. Taky bychom mohli zkusit, jak je to tady s tou prací, jo. To mě jako hodně zajímá. Úspěšně představit záměr. No vidíš, na to jsme tady mohli vyzkoušet právě tuhle tu paní teďkonc. To musíme vyzkoušet na někom. Tak, jo, Orček běží za tebou. Jo tak, ty si s ním jdeš hrát rovnou. To je to taková pohodička, když máte jenom postavičku a jedno zvířátko. Hele, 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 toho mladíka nemůže zastavit třeba? S tou prací to potom vyrazíme ven, ale nejdřív se teda vrhneme na to nový zvířátko. Jdeme rovnou na něj. Ahoj, holky. Tak chceme nový zvířátko, je to pejsek. Tak nechám se inspirovat tady kostkou nejdřív. Jo, štěně, pak je dospělá, pak je teda seniorka. Tak, já bych chtěla vidět nejdřív, jak vypadá ten pejsek dospělej, tak ten je obří. Tady musí být nějaký takový malý kabelkový pes, ne? Jo, už se blížíme, čau, čau pejsku. Oh! Když jsem řekla ošklivý pes, vy jste mi v komentářích mnohdy nevěřili, že to tady může být takovej. Tohle je prasátko. Já bych chtěla nějakého takový úplně mrňavýho, víte? Taky moc děkuji, vy jste mi vlastně připomněli, že já si vůbec nehraju s těma detailama, že jo? Takže to rozhodně napravíme, speciálně tady u toho pejska. Ještě vyberu, no nějaký takovýhle malý smeták do kabelky. Já vrať to! Tenhle! Ty budeš naším základem pro malýho kabelkovýho psa, novýho Caroline. Akorát teda ten obleček ti chci dát pryč, ten se mi nelíbí. Ale nějaký mu najdem. Tak jo, náš malý příteli. Jakou budeš mít barvu? Je. Takový gremlinek trošku. Dobrý. Jako takhle, zase nechci, aby nám ho bylo líto, jo? Spíš bych chtěla, aby bylo jako vtipný. No, tak něco jsem myslela. Počkej, tak určitě nebudeš svalnatej. Chci, abys byl takový jako, takový prdík. Hrňavý. A ty ušiska jsou dobrý. Čky, ty už lepší asi neudělám, co? Jo, udělám. Tak mu možná bude roztomilý nakonec ještě. A tak jo. A jdou ještě jako nějak roztáhnout. Jo, úplně, o, dobře, tak to bychom měli. Chci, abys měl velký čumák, pojď na to. To je já. Hele, a tady můžu vybrat i zbarvení. Tohle je dobrý. To je úplně dobrý. Takový malý vepřík. A je to dobrý. Tak, a co s tím tělem? To jo, to vypadáš jako velký. Ne, takhle mrňavýho tě chci. No, pojď, ukaž ocásky. Nevím. Jo, tenhle ten bobek nahoru asi.
Já nevím teď úplně. Tohle myslím, že je dobrý. Ještě jsem neskončila s tvýma očima. Mně se líbily teď, jak jsem tam zahlídla před chvilkou dvoubarevný. Jedno oko, druhý oko. Tak tohle je dobré. To se mi líbí. To je hustý. Ještě to, tu hlavu ti trošku zmíníme. Tvar hlavy. Dobře. Ne, proč to děláte? Ne, tak tenhle je strašně ošklivý, ale... No, dobrý. Tak ty seš ukrutný, ale to ne, já jako, víte co, já jako chci ošklivýho... Tak jo. Tak teď jsme viděli opravdu přehlídku fakt ošklivých psů, ale já bych se chtěla vrátit tomu našemu a z toho budem vycházet spíš, jo, prosím. No, hele, chtěla by to tu hlavu ještě trochu změnit. Já bych chtěla, abys neměl to takhle vystouplej ten nos, víš. Rozumíš, jo? No, to je lepší. No! Ukáž, co ještě tady s tím... Jako je to zvláštní při nejmenším, jo? Že bych se to takhle trošku... No, docela. A nejseš na kabelkovýho psa trochu velký? No to je strašný. Ježišmarja. No to je taky blbý. Mně se líbily ty roztřepený uši. Jo, to je tohle, dobře. Tak to je dobrý. A teď, ale on je takhle docela i hezký, nemyslíte? Je, to bylo takový zvláštní. A samozřejmě tě hodím pak do nějaký té barvy, jo. Takže ještě to. Takový smeták, roztomilej. No jako růžovej, kámo, seš ostrej docela. A kdyby jsme ti hodili nějakou tu ujetou barvu, to vůbec není špatný. Teď vypadáš jako mimozemšťan. Takový Pikachu bychom s tebe mohli trochu udělat. Ty jo. Tady to prasátkový je dobrý. Já bych to ještě třeba takhle jako přitlačila. Má to být prostě jako prdlej pes, že jo, takže... Jak se cítíš, mi řekni? Nebo chceš mít menší ten nos? Jo? Je to lepší, říkáš? Já chci, abys měl velký ťapky. Jo, máš velký ťapky. A můžeš mít menší ocas? Nemůžeš, ale můžeš, aha, můžeš tam mít takový bochánek, to je možná dobrý, čověče, a ty uši, ty už mi, já jsem ti udělala velkou hlavu, to je dobrý, velká hlava ti sluší, to je dobré, tak to je úplně dobrý, jako nevím úplně to jméno, jaký mu dáme, jdeme do malby, no to jsem zvědavá, co z něj nakonec bude, jako tady ještě si můžeme parádně vyhrát, já to zase přepnu do režimu, bez zrcadlový malby, abych mu mohla udělat jednorazítko, a co by na něm bylo tak hezký, šablony. Tady jsou takový ty zvláštní šablony, abych ti mohla dát, že bys vypadal jako, ty jo, jako robot, asi zrovna není to, co hledám, ne, sešitýho tě taky nechci, ale víš takhle, že bys, počkej, kdybys byl žíhaný, tak nevím, teď jak by vypadala ta červená, velikost co si trochu přidáme. Oh, to mi trochu ujelo. Ha, to je dobrý, počkej, akorát to vrátím, ať to uděláme hezky, jo, světlejší modrou, možná jenom monokla, že bychom mu udělali, že by to nebylo vůbec přes tohleto. To vypadá divně, to je super. Naším cílem je udělat vlastně asi spíš divnýho psa, než ošklivýho, jak to tak sleduju. A, jak se cítíš? Cítíš se jako divný pes? No, co takhle, že by to jenom prosvítalo? To je dobrý, je to zvláštní každopádně a to se mi líbí. Počkej, co můžeme udělat dál? Že jsme tě asi trochu rozářili na té druhé straně, víš, pejsku? To bude vypadat, že máš jedno oko malý a jedno velký. Ještě takhle to celý rozšvítíme, čo? Co je tohle ještě? Barevná výplň. Takže by... Oh, hele, takhle to takový roztomilý pejsek. A takhle ještě to náš praštěný pejsek. No, klasika, musíme ti dát něco na zadek. To je takový zákon tady. Tady v mém světě je zákon, že budeš mít něco na zadku. Bude to v sitě růžový, jo. A teď jde o to, co to bude teda. Kapičky? No tak to je ale uchylný. No, to je... Pardon, to tam nebudeme dávat. Ale mám bys mít takovýhle zadkový štrafování. No, dobře ty, kámo. To je docela dobrý. Tady ti to dám, počkej. Tady ti to dám takhle níž. Pane pes, jak se cítíte? Asi trochu zmaten z mé kombinace, ale myslím, že to nakonec bude dobré. Klasika, něco na ťapku, na kterou? Na tuhle. Tady dostaneš kytku, ukáž. Ty jo, kytka na koleni. Wow, no, mohla by být světlejší. Je, a ze zadu na ucho dostaneš něco. Krabíka? Ne, krabíka asi ne, ale tak co takhle? Já nevím, mně se to líbí. On je tak správně ujetej prostě, to je dobrý. Ha, a napadlo mě jméno. Jedno z jmen, který jste vymýšleli pro médiu. Bude se jmenovat Pudink. Pudink! A není tady něco, co vypadá jako pudink? No, akorát je tady hovínko a kaktus.
takže nic jako vyloženě pudinkovýho. Mám jako dojem, že z této strany vypadá až moc podezřele jako úplně normálně, takže si myslím, že bychom ho možná mohli štrejknout. Takhle jako proti. Budeš úplná zebra. A nebo a pojď a jiný barvy. Uděláme tě úplně barevnýho, kámo. Vůbec nevím, co se stane, jenom to tak jako zkouším. No tak to jo. Tak to jsem úplně v háji, teda to je super. Tak to počkej, z jedné strany, kámo, to schytáš, promiň. To je skvělý. Tak to jsem se zbláznila asi trochu. Budeme mít tak trochu duhovýho psa. Trochu duhovýho psa. Kámo? Ty jsi hustej. No to počkej, to nemůžeš mít jenom z jedné strany tohle, ale. Úplně vás slyším, jak v tuhle chvíli pochybujete o mém zdraví psychickým, ale prostě jsem se nechala trochu uníst, jako nebudu vám tady nic nalhávat. Tak, teď tam šoupneme tu zelenou. Za mě je to totálně ukrutný. Já prostě miluju barvy. Tak to je masakr, dámy a pánové. Tohle je náš ultimátní praštěný pes a mně se strašně líbí a... No já bych tam ty barvy mohla přidávat ještě měsíc, tak koukám, ty, ale jako já jsem z něj totálně nadšená. No tak jo, za mě dobrý teda. Já jsem spokojená, jako ten miláček, jo. Ukáž, jak vypadáš v těch různých pozách. Jsi aspoň zkontroluj, kdy jsem tě zapomněla napatlat. My bychom ti mohli dát ještě něco někam, ale já si myslím, že to není ani potřeba. Jo, oblečky, oblečky, oblečky. Ne. Tentokrát, pudinku, prosím tě, ty jsi kluk, jo, jenom aby bylo jasno. Já to tady jdu někam, někde ho nem zaškrtnout. Super. Dospělej. Ježiš, tak víš štěně. Chce toho jako štěňátko? No to si děláš srandu? Tak to nevím teda. Hele, víte co, jestli ho chcete jako štěně, napište mi to dolů do komentářů a půjdeme mu okamžitě pro takovou tu čokoládku, co z něj to štěňátko udělá. Teď ho teda nechám normálně dospělým, tak jak jsme si ho vyrobili, dám mu pryč tu pitomou mašli. Fakt blbá jako, prosím tě. Sundej si to, jo? Nevím, kde si myslíš, že seš. My jsme tady slušnej podnik. Tak. Co s tebou, hele? Věrný, pecivel, nezávislý, nenažranc, potíže jste tvrdlo, hele, určitě budeš hravý, aktivní, hlasitý, by se mi třeba líbilo. A co stopař ještě? Tito psi jsou zvíraví a doma je baví zkoumání různých objektů. A to bys mohl být místo... Místo hlasitýho. A co zvuk? Kašek z něj lišky. No, to by se honí takový jemný ňufání. Jo, ty kačenku chci, abys dělal, no. Kačenku. Tyjo, tak máme hotovo, pudinky je na světě. Jo, ukáž, ty jsi fakt mrňavý, je to dobrý. Jako dospělý pes takhle malej, to je úplně pohoda. Hej, jak je fakt barevný. Jo, jdete se seznamovat? Jo. No, každopádně mu musíme teď něco koupit. Pojďte dovnitř. Pojď, opičko psí. No jo, ten běhá rychlejš než Olík. Poznat, pojď, poznat. Jo, miluje jí, jasně, víš, že se o něj bude hezky starat. Kam to běžíš, jo, my jsme vybrali zvěda... Vího psa, on zmizel v té sedačce? To fakt? Tak máme po psovi jako, nebo co? No tam fakt zmizel. Je a Olíček si tady hojí ocásek malenkej. Z čeho mazlíčci blázní? Stejně jako skoro všichni ostatní mazlíci, mazlíček Pudding se občas něčím nechá zcela nepochopitelně vyvést z míry. Pečlivě svého mazlíčka sledujte, abyste zjistili, co jej nejvíc zajímá. A já si myslím, že je to právě teď sedačka a to je jako hustý. No a co s tím pelíškem? Teď vám musím koupit teda druhý pelíšek? Jo, teď vám musím koupit ty noviny. Protože jsme v tom bytě, tady vás nemůžu posílat jako ven. Teda, čičina ta tamhle má písek, ale co Pudding chudák, tak jdem se na to podívat. Ha, obsek stupařík, mazlíček Pudding je čmuchal, rač mejdí podobně a můžete ho poslat něco prozkoumat. Já je kočka nečura. Já jenom, že jsme Olíka čura do písku ještě neviděli. Je to ale divný dívat se na kočku, jak čura do písku. Promiň, Olí, promiň. Na co štěkáš? Baví tě to? Baví tě záchod? Víš se ti? Dobře, no tak jo, ok. Tak myslím si, že je na čase koupit nějaký nový věci, jdeme na to. Myslím asi, že by si jako zasloužil teda vlastní pelíšek, anebo bychom mohli koupit malej pelíšek pro kočičku. Tady ten asi spíš přenecháme pejskovi. Bude teda čistě kočičí a tady takhle vedle bude pejskový. A to žrádlo, já nevím, podle mě vám bude stačit jako jedna miska, co? Tak noviny. No, myslím si, že noviny by klidně mohly být na druhé straně bytu. Jako.
tady třeba takhle, jakože by, no nebo jako, no na záchodě se nám úplně nevejdou, mám tady takový malinký, ale tady takhle by to mohlo být úplně dobrý. A vyměním ty světla za ty ultra svítivý, který máme teď v prodejně taky. Jen se ještě mrknu, jestli jsme na něco nezapomněli, jakože tady není vlastně vůbec žádná psí hračka, že jo, tak to musíme koupit. Teda slyšela jsem o jednom fakt skvělém obchodě, jo, ale tam se můžeme vydat až příště. Míček! Tak, míček, budeme mít tady krásný žlutý míček, umístíme ho sem. Ha, konečně můžem koupit tu kočku. Dáme semka. A tohle to je zase pro kočky, aby trénovali dovednost pro lov myší, no tak ježišmarja, tak to taky vezmeme jako. Tak to je tamhle naší čičině a tenhle ten ptáček. Jo, tak to bude asi taky kočičí. Vidíte to? Tak pořídíme nějaké ty hračky navíc. Co bychom ještě mohli? Já teda mám dojem, jakoby, že tady pro ty kočky je toho daleko víc než pro pejsky. Když možná je to tím, že zase pro ty psy jsou tady tyhle ty velký šílenosti, které jsou naven a nejsou úplně jako, ale jako moby. Kolik to stojí? Pade. Jde o nejvyšší obruč, kterou máme. Ve skutečnosti zase tak vysoká není, ale zase může hořet. OK, dobře, a tak jo. Zkusíme si koupit nízkou obruč a umístíme ji teda dovnitř, no. Vidíme třeba, se chytne, hele, co já vím. A je to ještě něco? No z takových těch menších věcí je to všechno, pak jsou tady fakt obrovský věci. Co tady ty mazlíčkosti, mňamky, špíkačky, tyčinky. To je taky zapadé, tak to jim sem taky můžeme někam dát, respektive Caroline tady jakoby nemáš nic. Tak ti to dám sem na stoleček, ale furt jsi bylo $2,500, takže vyměníme ještě ty světla, abys tam opravdu měla regulérně světlo. A je to. Jo, tohle. Tady ten zářič totiž opravdu září, ne? Jako tyhle ty blbosti, co tady máš. Tak teď uvidím, jak pěkně jsem to vybrala. Prodá. Tohle je na chodbě, to prodat nemůžu. Tady ještě jeden. Hele, zdá se mi to, nebo na záchodě žádný světlo radši ani nemáme. No fakt, my nemáme na záchodě světlo. Tak tohle papírový, no to je nádhera. Jo, to jsme ten byt ale pěkně rozsvítili. Jo, a tady máš vlastně tu televizi, která je v obráceně. Já jsem ti furt neotočila. Jo, on je v obráceně celý stolek? Aha, dobře, no, záhada vyřešena. Hustý. No a vlastně Caroline tak nemá stromeček, takže i Caroline ho koupíme. Já si myslím, že zvířátka takový krásný stromeček oceněj. Jo. No, to jsme ti to tady holka vyšperkovali. Jo. A ty jsi jim chtěla něco koupit. A co chceš dál? Jít se psem na procházku. No to můžeme třeba příště zase, hele. Můžeme jít řádit. Hej, co to dělá? Tak to je neuvěřitelný. Tak to se mi fakt líbí. Je, hnedka se jí zalíbilo spinkání. No tak to jsme jí dobře vybrali. Je. Yeah. No každopádně Pudding si jako oblíbil tady záchod nejvíc. Pojď ho pohladit. I když možná bys ho mohla vzít mimo koupelnu. Dobrý. Jo, zkamarádili jste se. Jo. Dovádět. Pojďte dovádět. Já vás chci vidět dovádět. Pudding je hravý maslíček. Ty mají rádi hračky a chtějí si se vším hrát. No a nechcete dovádět na nějakým větším prostranství než je koupelna. Plná energie, zdovádění, s pejskem. Počkej, vyzkoušíme tu obruč. Zapálit, překázat mazlíčkovi Pudding, ať proběhne překážkou. Hele, máme návštěvu. Tak hned ji potom pozdravíme a vyzkoušíme si něco. Ten je šikovnej. Osvojena dovednost výcvik mazlíčku. Siminka Caroline si osvojila dovednost výcvik mazlíčku. Dokáže teď psi naučit povely, sednout, mluvit, aport, převalit a lehnout. A také může své mazlíčky předvádět ostatním simíkům. Tak já si myslím, že ho nebudem dávat jako štěňátko, protože pak by to nešlo. A teď bych chtěla, aby si zkusila to s tou politikou, jestli to jde. Osvojena dovednost atletika, bože Caroline, ty jsi neuvěřitelná. Co ty jako teda můžeš? Někoho imitovat? Zkus vtip o politice. Dobrý, líbí se jí, přijde jí zábavný. Nebo ne? Můžeš jenom veselý? No, tak s tou politikou to asi nepůjde hned tak. To stejně tenhle ten byt je taková pěkná vyplavačka očí, co? Skoro mi chybí něco šíleného na těch tapetách. Vykřikovat nehezká slova na siminku. Jasmine, jste se to tak? Drcnou boky, hej, ona má vážně jako takovou zvláštní náladu. Co tam máme ještě? Přátelský, debatovat o existenci upíru. Předvést mazlíčka, o, může machrovat, pojď. Předvedem Pudinka. Hej, Pudinku!
Ty jsi tady kamera... Ježiši, ty jsi tady kamarádiš takhle. To jsou věci s cizíma lidma. Je znuděná. Předvětí psa, vyprně se na rozhovor. Předvětí psa, dělej. Máme nejzápavnějšího psa na světě a ty ji nudíš? Co? Tak, Caroline. Caroline. Ona nic nedělá. Tak ještě jednou. Ha, ona jde pryč, proč? Přátelská. Počkej. Počítači, naše návštěva jde k počítači. Ne, pojď předvíst našeho pejska. Co to bylo přátelské? Předvést mazlíčka? Pudink. Nečti si, ukaží pejska. Ahoj, mohla bych ti ukázat svýho psa, je vážně zábavný. Možná, že to bude lepší, než hrát u mě na počítači, víš? Internet se neplatí sám. Co? Co tam? Teď ho jako ukazuješ, jo? Jo, tak to bylo to nejdivnější, co jsem tady dneska viděla. Tak, dík. Dobře, vyhrál Tetris na našem počítači, OK. Co ho můžeme ještě naučit? Počkej! Ty malá psí opičko, můžeme ho výcvik. Sednout! Naučíme ho sednout? Pojď, já ho chci naučit, jak se sedá, prosím, Caroline. Oh, to je talentovaný, ho nepojď ho pochválit, kde se to dělá? Přátelské mluvit, co to vypadá, pamlsek, rozhodně si zaslouží pamlsek. Proč je naštvaná? Hlasití sousede, prd na ní. Tak, ten je šikovný pejsek. Koukám, že Caroline je unavená. A tady druhá darebačka se asi taky něco dělá, zjistíme, co jí je. Proč pláče? Můžeme jí přivolat. Jak dlouho ho bude cvičit? Ale podle mě už je to úplně dobrý, člověče. Jo, ale nabíhají body. A přijde mi zvláštní, že se jakoby necvičí ten pejsek, ale že se vlastně cvičí ve cvičení ten simík. Prosím tě, pojď se věnovat tady kočce, ona je nějaká prdla a hrozně křičí. Ne, prosím. O aktivních mazlíčcích. Často chce pobíhat kolem, za něčím se honit a potřebuje méně spánku. No, to možná není úplně dobrý. Tak pojď jí pohladit, já nevím, co jí je. Jo takhle, ty jsi s ní chtěla jít hrát? Tak na ní pískni. Ona přijde. Paní už vyhoď. No, pokárej paní za to, že u ní hraje nahlas hudba a je to. No, divoce zuřit. Oh, ty jsi se rozzuřila, Caroline. To jsme jí to dali, tak skvělý, já myslím si, že teď jí stačí jenom vyhodit. No skvělý, konečně odchází sama, než jsem to našla, tak se rozhodla odejít sama. Teď můžeme utěšit tady to šílený zvíře, pojď ho obejmout a já se zatím pokusím najít takový to, co se děje, tlačítko tady někde. Dát pamlsek, jo, tak to jí utěší taky. Hej, on vážně umí procházet skrz nábytek? A koukám, že jeho nejoblíbenější místo je zdaleka na záchodě. Tak co ta čičina, už je dobrá? Jo, je zelená, je to dobrý. Tak já myslím, že to bude v pořádku. Oba se mají skvěle. Caroline usnula. No a je to. Tak jo, Caroline tak zmohly dvě zvířata najednou, že z toho usnula. Já si teda trošku myslím, že bychom klidně ještě jedno zvíře zvládli. A klidně bychom se někdy v budoucnu mohli sejít se Stefanem, třeba u nás v bytě, ukázat mu, co umějí naše zvířátka, a nebo se radši podíváme zpátky k našim. Myslím si, že tam máme nějaký nedořešený vztah Damona a Eleny. Tuším, že se před nějakou dobou zasnoubili a možná by to chtělo nějaký pokráčko. Co si o tom myslíte? Napište mi to dolů do komentářů, nezapomeňte si vzít odběr, abyste dostávali upozornění a já se na vás těším zase u dalšího videa. Mějte se zatím krásně, ahoj!